Tak dělej, Muffine, Muffine, dělej, Mama raise a soldier, not a bitch! Takže máme po nahrávačce včera ve Skyboxu. Trošku jsem si poblil kalhoty. Ne, prosím, nezapomeň. Tak trošku jsem si polil kalhoty. Takže teďka fénuju a jak je dofénuju, tak vyrážíme směr Příbram. Nevím, v jakém klubu hrajem, Pojistka nebo nějak tak se to jmenovalo. Jak? Pojistka, ano. Pojistka, správně. Ano, správně, říká Terka. Takže vyrážíme tam, máme tam sraz s Muffinem a se všema a jsem tam dneska jako úplnej surprise, surprise guest. Jedna pro hvězdu večera, Františku. Doping, jen. Franto, ty po včerejšku, vole, bys už neměl, vole, dopingovat, vole. Kdyby bylo trošku jako, bylo mi úplně nejlíp. A jsem zvědavý na Frantovu novou zvukovku. Jak to zapojíme, říkal, že nemám nic řešit. Samozřejmě gear svůj mám, kdyby náhodou. Mulet obnoven, přesně tak, jsem rád, že sleduješ TikToky, vole, a IG stories. Frantovi nefachá zvukovka, takže klasický technický problémy jako na každé zastávce, ale we gonna fix that shit, alright? Já to nepochopíš prostě, vole, vždycky doma všechno v pohodě, víš co, že nic, vole, nic neřešíš. Někam přijdeš, máš něco řešit, jsi v nějakým časovém presu, vole, a jede to, vole. Nebo máš jí zaplou? Mám jí zaplou, no. Točíš, když to stejně neuvidím ve vlogu, vole. Ty musíš koupit hero. Já ti pošlu odkaz. Počkej, platit, ne? Jsi normální. Počkej, takže já ti udělám fotky a ty chceš, abych jako platil hero? Ano. Se radši koupím heroin, ty vole. Co kluci, jak to tady vypadá, jdu vás otravovat s kamerou. My se zrovna bavíme o tom, jak o čem se bavíme. O mikrofon. No jo, tak to je trapný. To nedávna. Co se děje tady? Je to zajímavější než mikrofony? Funguje to. Funguje jako, že zvukovka se připojí a funguje software. Takže dneska nehrajeme, jo. To řekl úplně, že úplně smířeně, dneska nehrajeme, jo. Tak dáme hrajeme, kutky. Ale já prostě zkusím, kam místo show dá Franta stand-up. Jo, no. Věčně, stand-up, vole. Dobré rázy, jsi se mnou byl a dostáváš game over. Jsi závislá na mě taky na vůzru. Princezna a G-sharp minor. Nevinný noci dlouhý jsou plný touhy a lásky na střední. Už je to tady! To je ono. Dneska zastřím zliva, takže se moc nechytám, ale pičo, chlastali jsme s Jirkou Babicou, pletl jsem si dům a ve dvě ráno jsem strkal půl hodiny klíče do jiného domu a musel jsem vyzvonit svoji chudáka tetičku, tak jsme došli nahoru a já, Jirko, dívej, mám tady sponzoring od Nikolausky. Tak jsme to otevřeli, že o dvě hodiny jsme se tam to, no. Ahoj, jsme včera s Karem a tady natáčeli ve Skyboxu u Dobrina. Takovej novej shit a trošku jsme do toho pili Nikolausku, která to sponzorovala. No a od té doby vypadám takhle. Děkuji Nikolausce za support. Kolik tam poslal to tady? 28 panáků, vole, a byl výborný. Mama raise a soldier, not a bitch! Výborný! Někdo si včera pobyl kalhoty, tak si je ráno umýval a ještě jsou furt mokrý, no, tak vole. Ty tři Spidermani, ne? Byla gamba. Mám novej hledáček. Aj, už je tady zas. Ahoj. To je mluvil do vlogu do všech, tak co chceš říct? To nevím, můžeš mě hodit outfitček. No. Braško, teplákovka, Alpha Industries, 10 000, jo? Korun. Triko, to neřeš, vole, to je zadarmo. To teďka lidi uvidí, vole, co nosí ti manažeři těch rapů. Kámo, vole. Chain, vole. No, bacha, zlatý chain. Měl jsem Frantu vyplatit, vole, 60k, nedal jsem mu nic, koupil jsem si chain. No, jasně. Sneakers, klasika, prostě Air Force, stany. Hodinky, kámo, Nixon, kartika, náramky, vole. Nubáky, bráško, jsem za vodu. Co máš, trusardy, vole? Streamujte Frantu, ať mám na další chain. prosím, streamujte Frantu. Hero. Choďte na koncerty, odebírejte hero, dátkám, lomeno total. Not him, vole, ať mám na další čeníky. A kdy mě co řekne, vole? Kar mi půjčil řetízek, ale neuvědomil jsem, že jsem z Ostravy a už ho nedostane zpátky. Já si přijedu na Stodolní, píčo.
udělat tam poděl nějaký pořádný. No nic, já jsem dneska hodnej vlog, dneska jsou šofa, ty vole, oplatka, řidič, takže dneska nepiju, takže démoni jsou pod zámkem a... Koukáme na anime. Koukáme na mašle a dobrý, vole, kluci jdou za 5 minut na stage, takže vole... 5 minut? Aha, ty vole. Dneska jsou hodnej kluk, zlatička moje, ale... Oscar. Ale na stage to rozpálíme, jako vždycky. Kalhoty furt, ty vole. Fakt? Jo. Úplně hoří, kámo. Ale už jsou suchý, tak dobrý. Ale kuky, co mám u Skellyho? A nevystihuje tohle Skellyho jako obecně? Jo. Míku, že jo? Antiku, pojď, řekni mi tady něco pro naše hero odběratele. Já nic, odebírejte, I'm mob. Nebo vole... Bude hrot. Mami, jsem v televizi. Tý bráty, chytrý můz, šachy. Joj. Černý nebo bílý dílko? Bílý? Nuda, na suchu, bez pití. Střízlivej osky, smutnej osky. Já šetřím energii jenom. Zen mod. Počkej, v Budějovicích a v Táboře. Tam bude vitriol. Ty. Se mnou! A mysla na mě taky nafrtuje. Princezna, ale nemá korunku. Prostý do princeza se čeká na před na baru. Vidím, vylej si prdel a čau. Tak zase zítra. Dobrý.
strašně to klouže. Další to. Spadla jsem pětkrát. Molly, měj se. Pa, pa, pa. Pa, pa. Takže první show za Střízliva je za mnou, to nechci opakovat. Těším se na Budějovice na tábor, kde se pošlo zase do kytek. To se povedla, to tady se urval, dala si 5 tracků navíc, byl totálně mokrý, spocenej, lidi to žrali, takže super. To jdu ty vole odřídit dom a teda dom. Do Práglu a bude to dobrý, jo. Ale příště vole se najebu, už to nebudu Střízlivě dělat. Není to ono, vole, bez těch promilí. No, já jsem si to dneska moc užil třeba. No. Konečně jsem si užil show, vole, po dlouhý době, protože jsem nemusel být Střízlivej, protože dneska řídí Oskýto. Je to tak. Takže hold Oskýtovi. Yes, sir. Doufám, že nás nezabije dneska. Prosím tě. No, ready, set, go. Dáme si pauzu zase týden a vidíme se další víkend 8. a 9. České Budějovice tábor. Těším se na vás. Nezapomeňte herohero.co/IMMOB. Podpoříte nás tak, naši tvorbu, co děláme, co nás baví, co vás baví. Love you guys. Oskar jde řídit. Woo!